Abrakočmáre, jednu žádost o přemístění z kríše, prosím. První strana. Ze 4000, to ne! Jen ji vyplnit zabere několik měsíců. Tolik času nemáme, máme 15 dní. Ano, 15. Jenom díky mně. Hele, tohle je absurdní. Musíme se vrátit v čase a říct dědovi, ať ten dům Junovi neprodává. Prásk, problém vyřešen. Cestování časem je riskantní. Jakýkoliv zásah do minulosti může narušit přirozený tok času a negativně ovlivnit přítomnost. Ale vlastně je to bezpředmětný, protože nemáme stroj času. No, vlastně máme. Cože? Neřekl jsem vám o něm, abyste neměli pokušení ho zkusit, ale teď asi není jiná možnost. No, budeme cestovat časem v tajemné křišťálové kouli. No tak na to jsem zvědavej. Ne, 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 broučku, to je koule na kuželky. Táta je kdysi chtěl hrát profesionálně. To se ještě pořád může stát, Terezo. Tady to je můj první stroj času. Ale vždyť vypadá jako hračka pro děti. To by mohlo být nebezpečný. Víte, kolik dětí je asi právě teď ztracených v čase? Tady jste všichni. Počkejte. To se zase radíte o mě? Dohodli jsme se přece, že mě tady do maturity necháte. Musíme jít pro záchranu z kríše do minulosti. Jdeš taky? No, už jsem s váma dlouho žádný šílený dobrodružství nepodnikla. Tak proč ne? Fajn. Takže děda ten dům prodal v 57. že? Ne, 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 ještě počkejte, máme bezpečnější možnost. Hele, hele, už máme třetí stránku. No, zase...